na síť českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší společnost Aldixon, bazénový specialista číslo 1 v České republice. Krásný poslech dalšího dílu pořadu Rock Music, pořadu, který vám přináší už přes 13 let týden co týden novinky od českých rockových partiček, vám přeje Kusovka. Nejinak tomu bude i v následující hodince, ve který budou mými hosty Gothic rocková Carpathia Castle z Mostu, Hard and Heavy našlápnutý grok z Bohumína a garáž punkový Stuck in Mind z Kladna. Mými prvními hosty jsou půvabná zpěvačka Veronika Sejdlová a skladatel a kytarista Milan Dubnička ze skupiny Carpathia Castle. Veroniko a Milane, vítejte v pořadu Rock Music. Ahoj všem, děkujeme. Ahoj, já vás taky zdravím. Pojďme na úvod našim posluchačům prozradit, jak vlastně tady ta gothic rocková kapela na severu Čech vznikla. Kapela vznikla už docela dávno, stvořil jeden jediný člověk, Tomáš Pošvanc, a dlouho si skladby nechával sám pro sebe, do šuplíku a tak dále, až si povolal k sobě další hudebníky a vzniklo vlastně live těleso, které vystupuje na koncertech. Jak dlouho vlastně koncertujete? Takže živě koncertujeme zhruba 4 roky, bych si tipla, od roku 2012. Takže 4 roky je to takhle naživo, ale předtím už vznikla nějaká EPčka, CDčka toho Tomáše právě. Ano, ano. Pojďme tedy za vaší muzikou a já bych na úvod vybral, dalo by se říct, vaši stěžejní věc, která se jmenuje Carpathia. Tak doufám, že jsem tím nic nezvojtil. Co, Veronika? Co? Určitě ne, dáme si Carpathia. Dáme si Carpathia, jdeme poslouchat. Soumrak hvězdy vítá, noc je den. Podzimní hlína slýchá, listů rek pije. Pokorné lesy tančí, Siberia den. Obzor v náruč snáší sen. Dolí řeku svírá touhou skal, sokol se tiše snáší větru na razách. Nohavý satér halí, kapra tiny háj, pavoučí krajce tichý rosy celý má. Stopy vlků mizí, stopy vlků mizí,
Právě nám dohrála pecka s názvem Carpathia od skupiny Carpathia Castle. Mými hosty jsou právě teď Veronika Sejdlová, zpěvačka, a Milan Dubnička, kytarista týhletý partičky. Tady ta pecka Carpathia se proměnila i ve videoklip, tak jak jste si užili jeho natáčení, vážení přátelé? To by mě teda jako zajímalo. Natáčelo se v mnoha lokacích, vlastně jak v Praze, tak v Klášterci nad Ohří, a natáčení nám vlastně zabralo 2 natáčecí dny s tím, že tady Verča napsala scénář, celý si to hezky vymyslela, naše Slávka. Vy jste to zaplatili. My jsme to přirozeně zaplatili, jak jinak. To se to vymýšlí. Přesně to tak. Vlastně Slávka na to ušila speciální kostýmy, když byl teda hotovej scénář. Slávka, to je vaše kostýmérka. Přesně tak. Takže když jsme tady to všechno měli hotový, museli jsme se domluvit, jak najít ty lokace, což nebyla sranda, protože jsme museli sehnat hrad, vlky, koně, ano. Jo, nebylo to jednoduchý, ale nicméně. Bílýho koně, ano. No samozřejmě, jak jinak, přesně pro tak. No, pro princeznu. Nakonec se teda všechno podařilo a zmákli jsme to za 2 natáčecí dny. Bylo to náročný, ale myslím si, že výsledek stojí za to. Musíme našim posluchačům prozradit, že klip Carpathia můžou vidět v říjnovém dílu TV Rock Parády, že jo? Kde budeme spolu vlastně si taky povídat, tak to si nenechte ujít, a pokud se vám bude líbit ta muzika bezesporu, myslím, že určitě, že jo? Ale pokud se vám bude líbit i obrázek, tak pošlete hlas, ať tahle ta kapela může fungovat v tomhletom pořadu, v této první české rokové televizní parádě ještě i další měsíce. Kde můžeme tenhle ten klip ještě vidět? Na YouTube jsem koukal, že už má docela jako slušný počet sledovatelů, tak to je radost asi, že jo, viď? No, tak my jsme ho umístili na YouTube hlavně, protože to je teď takové největší médium, dá se ten odkaz strašně rychle sdílet. Mm. A co jsme tak koukali, tak za týden mělo kolem 2000 hlednutí, a strašně bych chtěla poděkovat lidem za sdílení, protože to už se dneska nevidí, aby prostě se sešlo tolik přátel a fanoušků, kteří to opravdu pošlou dál. Líbí se jim to, tak chtějí, aby to viděli i ostatní. Za to moc děkuju. Můžeme něco prozradit o vašich dosavadních úspěších, i když vlastně nemáte nějak ten počet těch koncertů není nějak úplně mega. Ale přesto, když jsem se kouknul na vaše stránky, tak zahrát si třeba z Paradise Lost není to žádná ostuda, že přece. Tak, jaký jsou další úspěchy, kromě toho, že jste si zahráli na jednom pódiu z Paradise Lost a vlastně jako druhá hlavní kapela toho festivalu? Dobře, tohle to se vlastně, o čem mluvíš, tak to byla polská Castle Party. Hmm. To byl vlastně největší gotický festival v Evropě. Přesně jo. Tak. Hmm. A my jsme tam byli jediný český zástupce. Jo, takže to pro nás bylo hodně prestižní událost. A další věc, hodně si ceníme taky účasti na Masters of Rock, každoročním metalovým festivalu ve Vizovicích. Dále vlastně kapela si účastnila festivalu Basin Fire Fest, Magická noc Trubadurů. Jo, to je vlastně i akce, kde my budeme křtít naše nový CDčko. A nebo například i Žatecká dočesná, taky, jo. Mediálně sledovaná akce. Určitě. A tady těch velkých koncertů, tak těch si hodně ceníme, no. Dáme si Kata Mydláře od vás, z vašeho úplně nového alba, který má název jak se jmenuje? Černá? Černé století. Černé století, já jsem si to splet, chtěl jsem říct Černá noc, to je blbost. Černé století, tak Černé století, Kat Mydlář a skupina Carpathia Castle dneska po druhý. Jdeme na to. Pro temný úkol si přichází stín, je duše nečisté a v černé oděný. Měšťany zatracen a bohem prokletý, ďáblův starý kat staroměstský. Lapkové říšníci a lotři pekelní, žaláři na špince po kovech čekají. Pravda je svázaná jazykem zlovolným, však právem útrpní lze je vydobít. Rudá káp je pažejistá, démon další neublíží. Anděl smrti naručistá, ostrá čepel k nebi míří. Město pražské, národ český, stráží kat staroměstský, živé trestá slinou síry, za pomoci justice síly. Tupový stůl
dravčí meč. To osud promlouvá svým hlasem varovným a mistr Jan Mydlář pochopil jeho řeč. Po dlouhých 30 let zlo syny stínal a ďábel pro něj chystal pušku poslední. Měšťané páni rytíři snobutní za zradu ztrátu hrdla zaplatí. Rudá kápě, paže jistá, démon další neublíží. Anděl smrti náš chystá, ostráže pelk nevymíří. Město pražské, národ český, stráží kam stádou městský. Živé trestá, slidou síly, za pomoci justice síly. Křídla, od brány mostecké až na vrchol hor, království české prapor se zdvíhá, ve snaze odvrátit severský mor. Katův syn Jan na pomoc vádá, mordě na vás šerové proplatí. Matka všech měst se statečně brání a český lev večer se vyhání. Rudá kápě, paže jistá, démon další neublíží. Anděl smrti, náruč chystá, ostráče pelk nevymíří. Město pražské, náruč český, stráží kam stádou městský. Živé trestá, světou síly, za pomoci justice síly. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Kat Mydlář, to je pecka, kterou jsme právě doposlechli z úplně novýho alba, který dostal název Černé století od skupiny Carpathia Castle. Mými hosty jsou ještě stále Veronika Sejdlová a Milan Dubnička z týhletý gothic rockový partičky z Mostu. Co všechno nás čeká, když si tohleto CDčko pořídíme? Takže fanoušci, kamarádi, kdokoliv dostane tohleto CDčko do ruky, tak na něm najde 7 základních skladeb a 2 akusticky zahrané bonusy. Takže si myslím, že to CDčko je docela bohaté na to, aby ukázalo ten náš gotický rok, jak my ho vnímáme, jakou cestou se chceme dále ubírat, že tam není jenom opravdu nějaký tvrdý nářez nebo takhle, ale je to opravdu i o té melancholii, ano, hodně pocitů a i radosti. Co se bude dít teď po jeho vydání? Vy jste ještě nekřtili tohleto album, protože je úplně čerstvý a já vím, že ten křest máme před sebou všichni, tak mě by teďko zajímalo, kdy a kde je tenhle ten mejdan. Takže tato, dovolím si říct a troufnu si říct, úžasně obří gotická akce se bude konat v Kralupech nad Vltavou 12. listopadu. Ta akce celá se jmenuje Magická noc Trubadůru, je to 3. ročník a neskutečně se tam těšíme, bude tam křest našeho černého století, takže doufáme, že lidi si to nenechají ujít, protože samozřejmě chystáme zase tu naší i pódiovou show, ozvláštněnou o různé efekty, nebudu prozrazovat teďkon dopředu. A samozřejmě ten křest bude křtít velice významná osoba a vůbec neprozradím, kdo to je, je to historická postava, stejně jako naše Laura nám křtil Drákula. Chceš to nechat jako překvapení. Takže teďkon ano, přesně tajemství, to. Ano. Ale to myslím, že bude jako něco. Pojďme si říct, kde vás najdeme na netu, protože to je důležitý se podívat, kde budete hrát, až to tam bude. A taky třeba si objednat vaše CDčko, že jo? Jasně, takže máme samozřejmě i oficiální stránky www.karpatiakasl.cz. To samé, když dáte za facebookový lomítko, tak nás tam taky najdete a všude si můžete objednat náš merchandise od CDček, triček, mikin a tak dál, co teď vlastně připravujeme novou kolekci, nebo si nás najdete na Facebooku třeba i jednotlivě, napište zprávu a všichni z kapely komunikujeme takhle veřejně. Máme to docela rádi, takovou tu osobní soudržnost s těma lidma, je to moc fajn. Dokonce nás můžete najít i na Wikipedii. Já vám moc krát děkuju za vaši milou návštěvu a držím palce, aby se vám dařilo podle vašich představ.
a když budu mít čas, tak rád na vaše gothic rockový show se všem všudy, co k tomu patří, tak se rád přijdu podívat opravdu z plného srdce. Mějte se krásně a na viděnou v TV Rock Parádě. My ti děkujeme za pozvání a měj se krásně. A hudbě zdar. Tak, hudbě zdar. My si dáme teď od Karpátie ještě třetí pecku z jejich nového alba, ta se jmenuje Benefika. A potom už tu přivítám Martina Sitka a Romana Horníčka, kytaristu a bubeníka skupiny Grok. Teď ale Karpatia Castle a Benefika. Poslouchejte pořádnej Big Bosch. Obrazy plamenech krev chladnoucí zapálí. Archiv starých víc. Benefika! Stopy jedů na klidné hladině smích za kulisí. Svátných pramenech vilností a lží. Benefika, prokletý chrám, důno pavlých katedrál. Co pro žena, Benefika, afrodiziak, oceán. Nevěsta rozkoše supy kroužící, kláčem dýchá splín. Blíží se hněd, polena podlomí, láva hynoucí. Benefika, prokletí chrám, důno pavlíž katedrál. Ryze česká rocková televizní hitparáda. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. To byla píseň Benefika od Carpathia Castle a já už tu můžu přivítat mé další milé hosty, kterými jsou kytarista Martin Sitek a bubeník Roman Malvin Horníček, oba ze skupiny Grok z Bohumína. Pánové, vítejte v Rock Music.
Ahoj, vítáme posluchače. Ahoj, bando, ahoj. Tak, pojďme si dát pohled do minulosti. Kdy se vlastně traduje vznik skupiny Grok, pánové? Kdy jste to rozjeli? Kdy jste si řekli, že budete slavní a prachatý? Tak bylo to někdy v dubnu 1994, tehdy jsme se sešli a řekli jsme, začneme dělat Big Beat. Takže jste na světě 22 let. Přesně tak. Je to, letos je to 22 let, co jsme na světě. Uhum. Pojďme hrát vaši muziku. Dáme si od vás Mona Lisu ze Stodolní, což je vlastně i název vašeho úplně nového čerstvého CDčka. A já jsem tuhle tu pecku vybral, protože je prostě dobrá. Tak jdeme na to. Grok dneska poprvé. Byla Mona Lisa ze Stodolní, titulní píseň novýho alba skupiny Grok z Bohumína. Mými hosty jsou ještě stále Martin Sitek a Roman Horníček, Roman Malvin Horníček. Malvine, pojď nám říct, kolik písní je tady na tom vašem úplně nejnovějším CDčku a kde se vlastně točilo, protože si myslím, že má velmi dobrý až vymazlený zvuk, pánové, je tam slyšet už, že máte zkušenosti a že v tom studiu si dovedete náramně poradit, aby to takhle hrálo. Nepletu se, viď? Takže jasně, že ne. Na CDčku je 15 kusů,
13 takových jsou jakoby plnotučné, plnohodnotné kousky. Dva kusy jsou v podstatě intra. A točilo se v našem, bych řekl, již domovském studiu u Valdy. To patří našemu basákovi Honzovi Valuštíkovi. Takže doma, a tam opravdu. Přesně tak, tam se cítíme fakt jako doma. Doufáme teda, že je to na těch písničkách i zná. Album vznikalo dlouhých 8 let, ale chtěli jsme to mít super. Takhle, ano. Jsou nějaký úspěchy za těch 22 let, se kterými byste se tady chtěli pochlubit, tady té kapely? Tak pro nás je úspěch, že pořád ještě jsme schopni hrát, jsme schopni zaplnit sály, lidi na nás chodí a točíme CDčka, takže pro nás určitě největší úspěch, že toto CDčko poslední je na světě a že se dostane mezi lidi. Mm-hmm. Jednak jestli teda k tomu ještě můžu já, myslím, že pár let zpátky jsme byli v Českém Slavíku, tuším 34. nebo 6. Něco tak. Ale je to podstatné dneska tady ty soutěže vůbec, co? Jaký na to máte pohled? Není to vůbec podstatné, pro nás je podstatné, že na nás chodí lidi a jasně. To je paráda. Ano. Kdo teď hraje v Grogu aktuálně? Takže dále je to zpěvák Dalibor Panter Hlamíček, basový kytarista Honza Valda Valuštík a kytarista Mirek Satora. Na vašich stránkách se taky objevuje jméno Lucie Roubíčková, což je super česká rocková zpěvačka, jedna z nejlepších tady. Co jste s ní měli společného? Tak my jsme s Luckou začínali, když ještě bydlela v Karviné, tak na inzerát se přihlásila jako sboristka, ale hned na prvním kšeftu jsme zjistili, že to není sboristka, že, to není sboristka, že je výborná solová zpěvačka, takže hrávali jsme spolu koncerty a natočili jsme s ní jedno pětipísničkové album Nezvěstná. Myslím si, velice dobrá deska. Kolik máte vlastně celkem vydaných CDček? Vzpomeneš takhle? Tak pokud počítám i tuto desku od Lucky, tak Mona Lisa ze Stodolní je naše páté album. To je pěkný, to je hezká kariéra. Pojďme dál za vaší muzikou a já bych teďko vybral z téhletý vaší desky, protože si myslím, že rockeři, když dělají takovouhle muziku na hranici hard and heavy, spíš s odkazem ryzího hard rocku těch 80. let, takže vždycky na každý placce je super rocková balada. A to bych u vás viděl pecku jako Bloudím v tobě dál. Je to tak, že jo? Tak se jmenuje ta pecka. Tak ji jdeme poslechnout. Oh,
duše plout, odlehnout dotekům nesmělým, vůni lasů tvých se nechám obejmout. Music napříč českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Máme za sebou rockovou baladu Bloudím v tobě dál od skupiny Grok. Mými hosty jsou ještě stále Martin Sitek a Roman Malvin Horníček z týhletý bohumínský partičky. Jak se daří celkově koncertně a bude nějaký křest týhletý desky, nebo mě to uteklo, nebo už byl křest? Křest už proběhl, byla to super akce, protože se nám podařilo pozvat i naše hosty z tohoto CDčka, což je Andoni Stivopoulos, známý kytarista. Známý kytarista, ano. A Monika Agrebi, roková zpěvačka. Výborná roková zpěvačka. Takže oba dva tito interpreti se podíleli na naší poslední desce a říkám, bylo super, že se nám podařilo je pozvat i na náš koncert, takže posluchači mohli vidět jedinečný koncert, kde s náma na pódiu vystoupil právě Andonis, který zahrál pět kousků a Monika zaspívala duet s Daliborem. Co všechno máte v plánu teď po vydání? Bude se dít něco dál? Nějaký speciální turné nebo další věci? Můžeme se těšit třeba na videoklip? Ta deska by si zasloužila videoklip. Určitě bychom chtěli něco natočit, zatím nevíme na kterou píseň, ale rádi bychom i nějaké video dostali mezi lidi, takže chystáme se na to. Jaká událost vůbec celkově jako muzikantská by naplnila vaše muzikantský sny? Je tam něco takového? Jako? Třeba některý kapely řekli, když jsem se jich na to ptal tady, tak no, to víš, na to už si nestáhneme, ale kdybychom si zahráli s AC/DC koncert, tak by to pro nás byla úplná meta. Tak máte něco takového podobného? Pojďte, ať to řeknu tak, pro nás je meta, že hrajeme a chodí lidi. Jo? Takže nemáme nějaké velké ambice, že bychom chtěli dobývat světová pódia. Pro nás je super, že můžeme hrát a stále na nás chodí lidi už těch 22 let. Dobře, pojďme si říct, kde vás najdeme na netu, ještě než si dáme od vás třetí ukázku. Takže veškeré informace o kapele najdete na www.grok.cz. Já vám moc krát děkuju za vaši dnešní návštěvu. Bylo mi potěšením. Jsem rád, že jste mi sem přivezli vaši dobrou rockovou muziku s dobrým českým textem a držím vám palce, ať se vám daří tak, jak vy si sami budete přát, protože to je pro vás asi to nejdůležitější po těch 22 letech. Prostě hrát pro radost lidem. Je to tak, že jo, viď? Je to tak. A díky moc za pozvání. Rádi jsme se setkali. Děkujeme za pozvání, a zdravíme všechny posluchače samozřejmě. Nemáte zač, pánové, rádo se stalo. Tak, teď si dáme od Grogu ještě příběh Pantera. Ta je teda hodně našlápnutá, takže myslím si, že vám doma budou teď rachtat hrníčky a skleničky a tak dále. Ale nebojte se to osolit, protože to za to stojí a po ní tu budou mými posledními hosty Filip Douda Douša a Honza Kopy Kropáč z veselý punkový partičky Stuck in Mind, ale teď Grok a slíbený příběh Pantera. We'll be right back.
Právě nám dohrála pecka s názvem Příběh Pantera od skupiny Grok a já už tu vítám avizovanýho Filipa Doudu Doušu a Honzu Kropiho Kropáče, bicí a kytaru skupiny Stuck in Mind z Kladna. Pánové, ahoj. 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 Než si tu začneme hrát vaše zbrusovky, tak řekněte našim posluchačům, jak vlastně vznikla kapela Stuck in Mind. Co vás to napadlo, že jste vůbec jako vznikli, jako takhle našlápnutá partička skladná, viď? Jako, tak. No, tak to bylo vlastně tak, že nám přišlo, že u nás chybí nakladně kvalitní punkrocková kapela. No jasně, kvalitní. Která se zabývá americkým punkrockem. Současným, ano. Americkým punkrockem. Ano, současným. Takže tak jste vznikli, a kdy to bylo? Bylo to v roce 2011, 10. května. Takže jste na světě Jářku 5 let. Ano, přesně tak. Dobře, pojďme hrát vaši muziku. A já bych na úvod našeho posezeníčka tady zahrál takovou hodně svižnou, že jo, je to single z letošního roku a ten single dostal název One Life to Live. Je to tak správně, že jo? Ano, ano. Tak si pustíme, že jo, veď? Ano, no, můžeme si pustit. Ano, Stuck in Mind dneska poprvé.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. One Life to Live, pecka, která právě dozněla, a to od skupiny Stuck in Mind, skladná. Mými hosty jsou ještě stále Kropy a Douda z týhletý razantní partičky. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka. Já už to mám na vás, pánové, další otázku. Píseň One Life to Live je uvedená na jakým oficiálním nosiči? Protože vy jste se dali dohromady s jedněma vašima kamarádama, který tu byli před týdnem nebo 14 dny, už přesně nevím, a šli jste do toho po hlavě spolu, že jo? Určitě ano, šlo o společný sedmipalec vinyl, který vyjde u CCK Records a vychází koncem října, tuším, že 28. října. A je to píseň, je to deska o čtyřech skladbách, dvě skladby od každé kapely. Jo. Na jedné straně desky. No, prozradíme, že ta druhá kapela se jmenuje Dilemma in Cinema. Ano, Dilemma in Cinema. To jsou hodně velký kámoši asi, co? Já jsem koukal takto jako po netu, že na některých plakátech jste spolu uváděný, jakože hrajete a tak, že jo? Tak jo. Chodíte spolu na pivo, že jo? Nechodíme spolu na pivo, ale... Do práce. Tak to je kousek vedle toho piva, ne? No. Přeci. Jako, no. Co považujete za vaše dosavadní úspěchy, pokud se něčím takhle chcete prezentovat? Jako, co se vám tak povedlo? No, myslím si, že se nám povedlo zahrát si s hodně zahraničníma kapelama, například třeba Born to Lose, anebo němečtí Radio Dead Ones. Radio znám, ale ty první neznám, to je jedno. Jsou to kapely, které jsou asi hodně dobrý. Ano, ano, jsou to známý kapely, no, v celku. A je tam něco dál? Dál jsme hráli s Harrington Saints, to je kapela z Bostonu. A pak jsme hráli... Nějaký hit parády třeba, hele, nějaký hit parády. Jedete tady tu lineu taky, jako abyste se dostali, protože některý rockový rádia mají hit parády, že jo, tak jestli to tam taky strkáte třeba. Zatím určitě ne, nemáme s tím ještě vyloženě zkušenost, ale... Dneska strkáme poprvý. Jo, dneska strkáte tady poprvý do rádia. Dneska strkáme poprvý do rádia. Aha, no tak to je krásný. To je premiéra. Tak to si vážím teda, pánové, že jsme tady jako spolu poprvé, protože až budete hodně bohatý a já nebudu mít na pivo, víte, jak to chodí. Jo? Proč jste se rozhodli hrát jenom ve třech? No, to spíš není rozhodnutí, tam šlo o to, že my jsme se snažili furt být ve čtyřech, rozjíždět vokály. My jsme byli ve čtyřech, že jo? My jsme i byli ve čtyřech, no, ale pak prostě... První rok asi. Lidský vztahy, že jo, nefungují vždycky úplně růžově, takže nakonec jsme prostě zbyli takhle ve třech a řekli jsme si, že to nebudeme prostě řešit nějak. Když to jde takhle. A kdo je vlastně tím třetím členem vaším teďko v kapele Stuck in Mind? Tak asi třetí člen je Twiggy, který se k nám připojil zhruba 3,5 let zpět. A zdomácnil? Zdomácnil velice rychle. Vlastně. Jako pařmen, jo? Jako pařmen, určitě. Jste nebyla parta, která se určitě rozumí, to musíme, tak byste spolu nemohli dělat takovouhle muziku, přeci ne? Nebo určitě musí to být, ta banda musí být jak hudebně spojitelná. Hele, vy jste pankáči, který opustili Kohouty a tady tu veškerou módu, jak je tohle to možný? Protože já si pořád punk představuju pod tím klasickým punkem z těch 70. a 80., kde ty chlapy vlastně tohleto řešili, protože tím byli jasně identifikovatelný. No, já si myslím, že to je zapříčiněný tím, že vlastně my se orientujeme podle skatepunku, ano, a ne čistě jako toho ryzího punku, a k tomu, že s tím souvisí i ta móda, prostě, která taková je. Ano. Rozumím tomu, já jsem se jenom chtěl zeptat, věď, jako jestli to nějak jako budete řešit třeba do budoucna nebo tak, ale to je nesmysl. Skatepunk. Přesně, jestli, tak, my hrajeme skatepunk a ještě navíc západní se snažíme. Takže zůstaňte tak, jak jste, no jasně, rozumím tomu. Zůstanete pouze u anglických textů? Určitě bychom chtěli zůstat pouze u anglických textů. We can... Go Home, to je pecka, která vznikla v roce 2014, jestli se nepletu. Vznikla dřív, ale byla nahraná na EP 2014. Jasně. Jinak je to asi první náš vůbec song, jakoby ze Stuck in Mind. Studiově nahranej. Vymyšlený. První písnička. Tak vidíš to, ale já si myslím, že vůbec nebude od věci, když si ho teďko poslechneme. Tak jdeme na to Stuck in Mind. Dneska po druhý pěkně poslouchejte, bude to fofr.
To byla pecka We Can't Go Home od skupiny Stuck in Mind. Tak doufám, že jste se povozili doma na židlích pěkně. Mými hosty jsou ještě stále Kropy a Douda, bicí a kytara z týhletý razantní kladenský partičky. Pánové, jak dlouhý koncert vydržíte hrát v takovýmhle tempu? Máte potom ještě vůbec náladu na nějaký další rockový radovánky třeba s faninkama? My? S faninkama? No tak já určitě ne, ale tady jako Kropy, tady Kropy. Já někdy určitě jo. Vždycky pokaždý, Kropy někdy i s fanouškama. Hele, ty jako bubeník, tak jsi o 2 kila lehčí, to je mi jasný. To je jasný. To je jasný, někdy i o víc. A jak dlouho vydržíte? Hodinu hrát v takovém? Náš standardní setlist je asi někde okolo 35 až 40 minut, ale dá se to vydržet i hodinu. Dá se to vydržet. To jsi Boris, no jsi ještě mladý, no, tak abys to nevydržel. Takže potom, jako když slezeš z pódia, uklidíš si bicí, Tak si musím si jít sednout, no. Jo, Jo. Nějaký další rokový plány s touhletou kapelou jsou, nebo jaký cíle plány určitě jsou, cíle naše jsou asi takový, že bychom se chtěli dostat na trošku větší akce, typu nějakých hudebních festivalů. Například, já nevím, Rock for People. Hmm. Jasně, abyste se hodili, ano. Tam Mighty Sound, přesně tak. Pod parou festival. Co videoklip je nějaký? Videoklip vyšel před týdnem. A je na YouTube. Jak se jmenuje? Je to na píseň Life to Live. Ano. Tu, co jsme pouštěli první. Je to vlastně single, od kterého očekáváme asi tak nejvíc, dá se říct. Máte nějaký koncerty před sebou? Já jsem koukal na net. Všiml jsem se tam, že teďko máte jako nějakou pauzu, nebo máte nedoplněno, ale 29. října hrajete na Dilemma Festu, že jo? V Šantánu, ve Slaném. Jak se těšíte tady na tu pařbičku? No těšíme se hodně, protože tam bude zároveň právě i křest našeho vinilu společně s kapelou Dilemma in Cinema. Kluci teda ten vinil už křtějí den předtím na Ceckových vlastně narozeninách, kde je to je třídenní akce, kde je spousta kapel, ale bohužel nás nepozval teda. Ježiš, jak proč? Nevíme. Třeba si nevzpomněl, prostě. Nebo tak ne, on není asi, nutno truchlit, ne? Není nutno truchlit, určitě ne, ale já si myslím, že spíš nejsme jakoby v jeho podvědomí úplně Ceckovým. Jo, že si vás ještě natolik nevšim. To přijde časem. No. Jo, to je dost možný. Dáme od vás pecku Wish, ta vznikla letos a je to druhá vlastně pecka z toho vinilu. Je to druhá pecka z toho vinilu, vznikla taky už dřív, ale rozhodli jsme si ji nahrát teďka. Po druhý. Já bych ji tak trošku označil, když jsem si ji poslechnul několikrát, to je takový jako už artový punk, bych řekl, trošku ne. Protože jo, už je tam to komponujete. Jako, jo, už tam. Jste se pustili jako, že nejenom první, druhá, ale... Jo, určitě, čtvrtá. Určitě. Větší okres posluchačů. Ano, zvětší okruh posluchačů. V mém případě zcela určitě. Tak jdeme poslouchat. Stuck in Mind dneska po třetí. From deepest corners of my heart was coming voice too strong I can't even describe. Keep telling me to go far, far across the world to find what I was looking for, but never found. Fire lit my steps, pushing me forward, keep me staggering. Success. Call for treasure.
kde vás najdeme na internetu, aby jsme se mohli podívat, kde budete hrát, po případě nějakým způsobem legálně sehnat vaši muziku? Tak určitě můžete navštívit naše facebookové stránky, kde jsme normálně pod názvem Stuck in Mind. Musíme říct Stuck in Mind. Jo, se to píše, ne každý ví, co píše anglicky. Určitě naše písničky si můžete poslechnout na Bandzone anebo na našem YouTube kanálu, který je stejně pod názvem naší kapely. Stuck in Mind musíte zadávat. Stuck in Mind. Pane, tak jo, máme ještě něco? Nemáme. Nemáme nic. Takže já vám moc krát děkuju. My taky děkujeme za pozvání. Za vaši návštěvu, milou dneska, za razantní muziku, která to tady hezky rozsvítila. A držím vám palce, ať vám to šlape, pánové, ať hrajete čím dál tím víc. Po případě, ať si s tím začnete i vydělávat. To by bylo příjemný, ne? No, příjemný by to určitě bylo, ale není to náš hlavní cíl. Jo, jasně, rozumím. Tak jo, mějte se krásně, ahoj. Děkujeme. Díky. Ahoj. To je pro dnešek všechno. Příště frčíme dál s další porcí českýho roku, a to se skupinami Pirates of the Pubs, Jay Scream a Kohout plaší smrt. Takže bude zase určitě veselo. Od mixu vám mává jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu se s váma loučí jako vždy Kusovka a vážené rokeřice, rokeři, po případě i rokerčata. Už teď se na vás těším zase příští týden, tak do té doby ahoň. Albixon. Vyrábí již více jak 20 let bazény a zastřešení. Navštivte některé z našich bazénových center, kde se vám budou věnovat skuteční odborníci. Albixon, váš bazénový specialista číslo 1 v České republice. www.albixon.cz Rock Music. Napříč českou rockovou scénou. Rock Music.